Takže ahoj, vítejte u mojí první video odpovědi. Dříve jsem dělala videa z LPS, teď už je nedělám. A začneme mojí první otázku. Kolik ti je let? Je mi 12. Jaký předmět máš ve škole nejraději? Asi přírodopis. Jaká je tvoje nejbarva? Modrá, mám blok modrou barvou. Čeho chceš do budoucna dosáhnout? Abych dostala dvojku z češtiny. Co tě vychází na vízo? Neřeknu. Jaká je tvoje nejřasenka? Asi žádná. Máš doma nějaké zvíře? Doma Yorkshire. Jaký jsou tvoje nejkámoši? Holky ze třídy, Kikina a Sara, s kterou mám blok. U které třídy chodíš? Do 7. A. Jaký máš nejlak na nechty? Mám jich víc, je to tenhle. Potom tenhle. Tenhle je praskací. Tak. Další. V jakém kraji bydlíš? Na Vysočině. Tak to je od jedné holky. Dělá to otázek. Teďkom od Kikiny. Takže. Jak se máš? Dobře. Slibuješ, že se o blok budeš starat a už se na něj nevybudneš? Ne, neboj. Přísahám. Proč jsi zrušila tu žádost na Facebooku? A ji nezrušila. Čeho nejvíce v životě dosáhnout? Nějaký sen, přání, který chceš, aby se splnil. Asi tady jenom ta čeština a potom možná... To víš co? Ne, to ne, tam to ne, to něco úplně jiného. A to je jedno. Proč neděláš ten skleník na hlas? Já ho dělám. Vždyť tam mám zajetý rostliny. A za šestý, zkusila by si hrát Famerumu, klidně. Takže to byly všechny moje otázky, takže ahoj a u další videa odpovědi a pište mi články. Komentáře, komentáře, pardon, komentáře. Takže čau.